úterý 24. července byli v dopoledních hodinách pozváni na příbramskou radnici zástupci klubu první FK Příbram. Důvod jsme měli ten, že od toho jejich postupu slavného do první ligy jsme se vlastně ještě nesešli, ten čas jsme si teďka konečně našli. O čem jste hovořili? Bavili jsme se o fotbale, ale zdaleka nejenom o fotbale, ale bavili jsme se o životě a docela jsem si rád poslechl něco o tom zázemí toho příbramského fotbalu a rád jsem si poslechl, jak to vlastně dneska funguje. Starosty příbramské radnice jsme se zeptali, co je prioritou vedení města Příbramy. Prioritou si myslím tohoto vedení je právě sport. A tomu jsme se hodně věnovali po ty 4 roky a myslím si, že to je dobrý směr a že by v tom město mělo pokračovat. Já sám nejsem až tak velký návštěvník sportovních utkání, protože přece jenom toho času nemám tolik, ale myslím si, že sport je něco, co je opravdu důležitý, protože například je to jediná zbraň proti kriminalitě mládeže. Žádná jiná není. Setkání na radnici bylo příjemné, probíhalo to v přátelské atmosféře, v zásadě zastupitelé města, pan starosta a místostarosté měli dotazy ohledně té sezóny, ptali se, jaké z toho máme pocity, jak se nám to povedlo a tak dále, takže za mě to jednání bylo příjemné a bylo v dobré atmosféře. Jsem za to rád, že nás takhle pozvali a ocenili náš postup do ligy. Za první FK jsme přišli já, jakožto ředitel klubu, pan trenér Caplár, Honza Matoušek, jeden ze střelců a strujců loňského postupu, Míra Slepička, další ze strujců, Tomáš Zápotočný, který taky s námi postoupil, a Tomáš Větrovský jako marketingový manažer. Pokud mohu, tak bych chtěl všechny pozvat v sobotu na zápas proti Bohemians, který bude určitě probíhat v podobné atmosféře jako poslední zápas s Teplicemi a můžu jim říct, že uvidí dobrou show, bude to dobrý zápas se spoustou ofenzivních akcí, tak doufám, že přijdou. Začátek zápasu je v 17 hodin u nás na stadionu na Litavce. A co říká trenér Josef Caplár na to, že příbramští postoupili z druhé ligy do první? Potkali se správní lidé na správných místech a ve správnou dobu udělali ty správné věci a k tomu měli patřičnou dávku štěstí. Já jsem byl příjemně překvapený vůbec tou návštěvou, která přišla na první zápas a já těm divákům, já jim nemůžu slíbit, že budeme vyhrávat, remizovat nebo dělat body, ale to, co bych chtěla, aby oni věděli, že se budeme v každém případě pokoušet o to utkání, o ten způsob té hry, který jsme předvedli jak ve druhé lize, tak v tom utkání prvně doma s Teplicema.